Každý den umírají miliony lidí kvůli nebezpečnému viru, který se objevil na planetě. Záhadný virus během několika měsíců vyhubí téměř celou populaci Země. Tento virus však zabíjí pouze dospělé a na děti nemá žádný vliv. Jakmile však děti dospějí do puberty, virus je okamžitě zasáhne. Na planetě zůstanou jen děti a jejich život není žádná legrace. Vidíme chlapce, který si v lese hraje s červeným autíčkem. Uslyší podivný zvuk a vyděšeně se rozhlíží. Za ním se objeví dvojice maskovaných teenagerů a požaduje, aby jim dal svůj batoh. To jsou Ines a Bui a jsou připraveni udělat cokoliv, aby přežili. Chlapec se odmítne vzdát svých věcí a vytáhne šroubovák. Ines vytáhne svou zbraň také. Vyhrává a bere chlapci batoh. Teenageři vytřepali všechny věci, ale bylo v něm jen několik autíček na hraní. Doufali, že najdou alespoň láhev vody. Z dálky se ozývá něčí zpěv a naši hrdinové se zájmem naslouchají novým zvukům. Ines vytáhne dalekohled a Bui vytáhne mapu. Uvidí před sebou velkou budovu, která na jejich mapě není vyznačena. Poblíž této budovy zahlédnou dívku se zbraní a mnoha lahvemi vody. A oni mají takovou žízeň. Ines se rozhodne přiblížit k podivné budově a požádá svého přítele, aby zůstal v lese a prozkoumal okolí. Bui se takového nápadu děsí, protože se jedná o území modrých maniaků, neuvěřitelně nebezpečných a dobře vyzbrojených teenagerů. Ines je však mnohem odvážnější než její kamarád a je ochotná riskovat. Vidíme, že je zraněná a jako berle používá hůl. Jakmile se Ines dostane dostatečně blízko k budově, stane se terčem. Prosí o trochu vody. Dívka se zbraní žádá Ines, aby přišla ke kolotoči. Ukáže se, že jsou v opuštěném zábavním parku. Ines najde ten správný kolotoč a zanedlouho se tam objeví dívka se zbraní. Jmenuje se Kuan a zřídila si tu celou základnu. Ines jí řekne, že hledá někoho, kdo prý dokáže vytvořit vakcínu proti tomuto nebezpečnému viru. Kuan na chvíli poleví v ostražitosti a Ines okamžitě popadne její zbraň a požaduje, aby dívka dala ruce vzhůru a vydala jí všechny své věci. Kuan nejprve předstírá, že její rozkazy plní, ale pak se začne smát a blbnout. Ines stiskne spoušť a začne hrát veselá hudba. Je to hračka na hraní. Ines začne couvat a omylem šlápne na ostrý hřebík. Vykřikne, padne na zem a bolestí omdlí. Dívka vidí místnost podobnou nemocnici a muže s injekční stříkačkou v ruce. Vykřikne hrůzou a v tu chvíli se probere. Ines vidí, že jí Kuan ošetřuje ránu na noze a uvědomí si, že to dívka nemyslí zle. Kuan pohostí svého hosta večeří. A přestože jídlo vypadá a páchne jako z popelnice, dívka jídlo vděčně přijme. Kuan říká Ines, že potřebuje spojence, protože pracuje na neuvěřitelně důležitém projektu. Ines bere tuto dívku za génia, kterého všude hledali, ale mýlí se. Kuan nevytváří žádné vakcíny proti nebezpečnému viru, jen se snaží opravit atrakce v zábavním parku a vrátit všem normální dětství. Ines je velmi zklamaná. Myslí si, že projekt její nové kamarádky je ztráta času. V tu chvíli se za Kuan objeví maskovaný Bui a snaží se ji omráčit, přestože Ines křičí. Kuan utíká a vyhrožuje, že se agresivním teenagerům pomstí. Bui předá Ines její zbraň a rozhodnou se společně zbavit té podivné dívky. Naše dvě postavy si nasadí masky a vydají se ji hledat. Kuan však v tomto parku žije už dlouho a místo dobře zná. Zapne hudbu a osvětlení na různých atrakcích a snadno zajme nejprve Buiho a pak i Ines. Dívka se ráno vzpamatuje, vidí Buiho, jak šlape na dotopedu, díky čemuž teče voda na jednu z atrakcí. Objeví se rozlobená Kuan a tvrdí, že jí zničili všechny plány. Teď si není jistá, jestli tenhle svět stojí za záchranu. Kuan vyhrožuje Ines její vlastní zbraní, pak ji strčí na tobogán a skočí za ní dolů. Dívky se s křikem řítí dolů a každou vteřinou se baví víc a víc. Uvědomujeme si, že v jádru jsou to jen děti, které si chtějí užít zábavu a obyčejné dětství. V lese poblíž parku se objeví někdo v modrém plášti a najde ve vodě červené autíčko. Tato osoba nosí různé prsteny a amulety a není tu sama. Mezitím Ines vzpomíná na své dětství. Přidala se k partě nebezpečných teenagerů a musela se stát velmi krutou a chladnokrevnou, aby přežila. Nyní se baví s Kuan, zatímco její věrný přítel Bui je spoutaný. Ines se podaří chytit velkou rybu a dívky ji hodí do akvária. Ines má v plánu uvařit si tuto rybu k večeři, ale Kuan z ní chce mít svého domácího mazlíčka.
Ukáže kamarádce skřínku se zbraněmi a prozradí, že u sebe nosila zbraň na hraní, aby před nepřátele skryla, čeho je ve skutečnosti schopná. Dívky diskutují o legendě o modrých maniacích, nejnebezpečnějších teenagerech na světě. Ines doufá, že neexistují, ale Kuan ví jistě, že ano. Požádá svou novou kamarádku, aby se vzdala hledání vakcíny a pomohla jí s obnovou zábavního parku. Ines náhle popadne nůž zpoza Kuaně na opasku a hodí ho pohadovi, který se plazí kolem. Kuan děkuje kamarádce za záchranu života, ale Ines přiznává, že had nebyl jedovatý. Dívky se dávají do práce, malují auta v zábavním parku. Kuan jí řekne, že má bratra Luka. Poslala ho pro vodu, ale chlapec se ještě nevrátil. Myslí se, že se někde hraje s autíčky. Tato zpráva Ines vyděsí. Přesně ví, co se tomu chlapci skutečně stalo a kdo za to může. Zatímco Kuan má plné ruce práce, Ines otevře skřínku, kde má její kamarádka zbraně a všechny klíče. Boj mezi tím buší palečkami do kovového zábradlí a vzpomíná, jak ho v dětství šekonovali vrstevníci. Ines přichází a snaží se mu odemknout pouta, ale zdá se, že má špatný klíč. Dozvídáme se, že před několika lety se obrátila proti vůdci svého gengu, aby zaujala jeho místo. Ines přikázala Bojmu, aby se arrogantního chlapíka zbavil a on jí bez sebe menšího zaváhání poslechl. Dívka jde na střelnici upustit páru. Vyhrává velkého plyšového jednorožce. Ines je šťastná. Připraví speciální večeři a Kuan přizná, že je to to nejchutnější jídlo, co kdy jedla. Ale co to vlastně je? V polévce je rybí kost. Kuan se obává, že Ines udělala večeři z jejího domácího mazlíčka, ale ona říká, že použila jinou rybu. Je večer, Ines říká, že většinu dětství strávila v nemocnici, četla si knihy a čekala na konec světa. A teď se jí sen splnil. Doufala však, že to bude zombie apokalypsa. Dívky se znovu pokoušejí zapnout elektřinu v zábavním parku. A konečně se jim to podaří. Park se rozzáří duhovými světly a Boj zaspívá krásnou písničku. Když Kuan odejde, chlapec Ines vynadá a nazve ji lhářkou. Kuan odpálí zářivý ohňostroj v naději, že ho Luka uvidí a vrátí se domů. Místo Luky však přitáhnou pozornost tajemných postav v modrých pláštích. Kuan si konečně uvědomí, že její bratr je pryč, přesto stále sní o vybudování nejkrásnějšího zábavního parku na světě. To je jediný smysl jejího života. Boj požaduje, aby se Ines rozhodla, zůstane s Kuan nebo odejde s ním. Chlapec a Kuan se okamžitě pustí do hádky. Ines se snaží uklidnit a je lehce zraněna šroubovákem. Stejným šroubovákem, který měl Luka. Kuan si konečně uvědomí, co se jejímu bratrovi opravdu stalo. Dává teenagerům 10 vteřin na opuštění parku. V tu chvíli se jí však udělá špatně a padne na zem. Zdá se, že už je dost vyspělá a brzy zemře na nebezpečný virus. K parku se blíží 4 ozbrojené postavy v modrých pláštích. Ines a Boj opouštějí Kuan a snaží se před nebezpečnými teenagery utéct. Ukryjí se v jedné z budov parku, ale členové gengu je všude hledají. Podaří se jim najít Bojho a strhne se rvačka. Ines vezme ze skřínky zbraň a přispěchá kamarádovi na pomoc, ale i ona je chycena. I když je nepřátel dvakrát tolik, Ines a Boj se podaří utéct. Chlapec vynese svou kamarádku z parku na ramenou. Přes všechny její prosby, aby ji opustila, zachránil se, s ní jde dál. Blíží se ráno, ukazuje se, že Boj vzal batoh od Kuan. Je v něm spousta užitečných věcí, včetně červeného sešitu, do kterého si dívka vždycky dělala poznámky. Ines si ho s velkou touhou prohlíží. Teenageři pokračují v cestě a na silnici najdou něčí tělo. Vypadá to, že je to dílo modrých maniaků. Nebezpeční teenageři je stále pronásledují. Začíná pršet, Ines a Boj se schovají v malé chatce v lese. Chlapec chce dál pátrat po géniovi, který by dokázal vytvořit vakcínu proti viru, ale Ines už nevěří, že někdo takový existuje. Když přestane pršet, vydají se znovu na cestu. Ines omylem upustí červený zápisník od Kuan a Boj ho hodí do vody. Dívka se však okamžitě vrhá za ním, přestože plavání moc nejde. Ines vytáhne kamarádčin zápisník a přizná se Bojmu, že by místo něj zůstala s Kuan. Chlapec je velmi rozrušený, když to slyší. Vydá se za Ines do vody a začne se topit, protože neumí plavat. Dívka ho zachrání a vytáhne ho na břeh. Ines mu dává umělé dýchání a snaží se ho oživit, ale nic nezabírá. Ines vzliká a vzpomíná, jak ho v dětství učila bránit se šikaně. Pokračuje v resuscitaci a Boj se konečně probere. Ines se šťastně směje. Červený zápisník od Kuan stále plave ve vodě. Při západu slunce se naši hrdinové snaží rozdělat na břehu oheň. Ines říká, že už nehodlá utíkat. Chystá se lovit a Boj bude návnadou.
Chlapec a dívka v modrých pláštích najdou zbytky ohně a uvědomí se, že jejich kořist je někde velmi blízko. Zaslechnou nějaké zvuky a všimnou si Buiho, který se prochází po pláži a něco si vesele zpívá. Modří maniaci se za ním vrhnou, ale najdou jen masku. Ines vypustí jednu ze svých pastí, ale ta proletí přímo kolem jejich nepřítele. Škoda. Mezi chlapíkem v plášti a Buim se strhne boj. Mezitím se Ines nenápadně přiblíží k jeho partnerce a vezme si ji jako rukojmí. Když vidí, že nepředstavují žádnou hrozbu, Ines se náhle rozhodne je pustit. Teď už po nich určitě nepůjdou. Dívka v modrém plášti však za nimi přichází a tvrdí jim, že jim může pomoci. V tu chvíli se Ines udělá špatně a padne k zemi. Zdá se, že zákeřný virus se dostal i k ní. Dívka se začne dusit. Ocitá se zpět v zábavním parku s Kuan. Ines předpokládá, že jsou již obě mrtvé. Její kamarádka jí říká, aby si nedělala starosti a prostě hodila vlaštovku. Kamarádky se obejmou a v tu chvíli se Ines probere. Nachází se v místnosti s modrými závěsy a lékařským vybavením. Dívka má obvázaný krk a na prostěradle několik červených skvrn. Do místnosti vstoupí lékař a napíše, že je vyléčená. Dívka však nyní nemůže mluvit, stejně jako všichni členové modrých maniaků. To bylo nutné, aby byl zachráněn život. Ines vychází ven a vidí spoustu dětí různého věku. Jsou to i dospělí s obvazy kolem krku. Ines vezme několika dětem praky a použije jako stojany na vaření masa. Doktor vysvětluje, že musí najít další děti, než se k nim virus dostane. Ines souhlasí, že se k nim přidá. Brzy se setkává s Buim. Ten má na krku stejný obvaz jako ona, což znamená, že byl také vyléčen. Vidíme dívku, která jde po silnici se zbraní v ruce. Slyší nějaké zvuky a všimne si, že Bui hraje na kytaru. Vedle něj sedí Ines. Dívka s pistolí nařídí Ines, aby jí dala tašku a ta ji poslechne. Drzá mladá dáma se však okamžitě chytí do pasti. Spanikaří, ale Ines dívce jen nabídne něco k jídlu. Večer Bui sedí u ohně a hraje na kytaru. Všichni s nadšením poslouchají jemné melodie. Dejte nám like, pokud se vám nelíbí ani tato budoucnost a přihlaste se k odběru kanálu, aby vám neunikla nová rekapitulace. Mějte se!